Ahoj a vítejte u nového videa. Dneska vám chci říct něco o paleo dietě, o primal dietě, potom taky trošku o low carb a zmíním i něco o keto dietě. Takže pokud vás něco z tohohle zajímá, tak se koukejte dál. Pokud mě už chvilku sledujete, možná víte, že žiju low carb a žiju paleo. Ale tady pozor, nežiju úplně paleo, ale žiju právě spíš primal. Ale málo kdo primal dietu zná, zatímco paleo dieta už je relativně profláknutá a v Česku známá. Takže když se mě někdo ptá, tak řeknu, že žiju paleo, ale potom to třeba rozvedu a řeknu, co jím a co nejím. Na úvod vám řeknu, co to paleo je. Jde o způsob stravování, který využívali lidé v paleolitu, neboli v době kamenné a jeskyní lidé. Zní to asi zvláštně, ale někteří vědci tvrdí, že od té doby se lidské tělo příliš nevyvinulo a že jsme pořád stejný a proto bychom se měli stejně stravovat. Asi tušíte, že to má samozřejmě háček a budete možná argumentovat tím, že lidé se vyvinuli. Já nechci zabředávat do těchto detailů, mně jde jenom o to, že mi ten způsob stravování vyhovuje. Co můžete a nemůžete jíst na paleo? Když lidé žili v jeskyních, nechovali krávy a nepěstovali obiloviny, takže úplně, pokud to hrozně zjednodušíme, tak můžete jíst cokoliv jako lovec a sběrač a nesmíte jíst nic jako farmář. Takže můžete jíst maso, vejce a oříšky a můžete jíst zeleninu a ovoce, všechno, co byste si pozbírali, co by samo rostlo v lese. Co nesmíte jíst, je obiloviny, a všechno, pšenice, kukuřice, nezáleží na tom, pokud to má nebo nemá lepek, prostě žádné obiloviny, ani pohanku a kýnou, nic, ani zdravé obiloviny, potom nesmíte jíst ani čočku a všechny luštěniny, ani soju, a nesmíte ani samozřejmě cukr, protože ten taky pochází z něčeho, co pěstujeme na poli, z řepy a z třtiny. No a nesmíte jíst ani mléčné výrobky, protože tehdy si lidé nechovali žádná zvířata. Ale tady pozor, tady já žiju jinak, já jím mléčné výrobky. Někoho mléčné výrobky zahleňují a dělají mu problémy, spletí a necítí se po nich dobře. Mně ne, nemám intoleranci na laktózu, vůbec mi to nevadí a myslím si, že je to dobrý zdroj bílkovin a vápníků, takže já osobně jím hodně mléčných výrobků a proto říkám, že žiju primal. Primal dieta, co to je? Takže primal dieta je úplně to samé, co paleo dieta, akorát, že můžete pár dalších surovin, hlavně mléčné výrobky a taky nějaké další druhy zeleniny, které paleo vylučuje, takové ty tmavé zeleniny jako třeba lilek a podobně, ale já myslím, že tohle je úplně zbytečné a tyhle detaily nemusí člověk řešit. Proč žít paleo a co si z toho odnést? Samozřejmě každá dieta, pokud ji budete brát úplně do extrému a do detailů, tak je šílená. Paleo dokáže být šílené a proto vám řeknu tipy, které si odnést z palea, pokud chcete žít zdravě a hubnout a žít dietně. Tip číslo 1. Nejíst cukr. Paleo nejí cukr a pokud nebudete jíst cukr, budete mnohem méně přijímat kalorií a pravděpodobně i zhubnete. Cukr je zlo, zlo, zlo a opakuju to každému, kdo se ptá a bylo na to už v posledních letech děláno mnoho studií a několik zajímavých dokumentů, takže pokud vás to zajímá, níže jsem dala do popisku odkazy na jednotlivé dokumenty o cukru. Druhý bod, nejíst procesovaná jídla. Pokud jste byli jeskyní muž, tak jste neměli možnost sníst párek anebo sníst zmrzlinu a pečený chlebík nebo nějaký hamburger. Celkově cokoliv zprocesovaného, cokoliv, co obsahuje více jak 20 položek, Ečka, palmový tuk, jakýkoliv oleje. Vyhýbejte se všemu, co je umělé, co vydrží rok, co má spotřebu rok a není to zavařené, protože samozřejmě zavařené věci nebo mražené věci vydrží rok. Ale pokud je to jenom v balíčku, v plastovém balíčku a má to spotřebu 3 roky od teď, tak se asi zamyslete nad tím, jak to, že to vydrží 3 roky. Takže
jeste co nejvíce fresh, co nejvíce jako surovinu a co nejméně položek v jednotlivých jídlech. Třetí věc, která pramení z palea, nejíst sacharidy. Samozřejmě, že nějaké sacharidy budete konzumovat, protože i ovoce a zelenina obsahují sacharidy, takže nejíst sacharidy, tím myslím nejíst obiloviny, pšenici a podobně. Pokud nebudete jíst pečivo a přílohy, hodně tím ušetříte kalorie a já vám ukážu názorně, jak to vypadá, když nejíte přílohy a nahradíte si to něčím jiným a když nejíte pečivo. Názorná ukázka toho, co můžete sníst, pokud jíte přílohy. Tohle je 100 gramů suché rýže, která má nějakých 350 kalorií, řekněme. Co vám to dá? Přibližně 80 gramů čistých sacharidů a jinak prakticky nic. Tohle je 50 gramů chleba a tohle je mimochodem už zdravý a žitný chleba. Jsou mnohem horší typy chlebů a pečiv, většina z nich, takové ty bílé bagetky, mají tak 350 kalorií na 100 gramů. Tenhle ten žitný chlebík má jenom 210 kalorií na 100 gramů. Každopádně pokud sníte tento jeden 50-gramový plátek, už jste vypotřebovali 100 kalorií. Srovnání, tahle ta 400-gramová okurka. Okurek má přibližně 14 gramů, 14 kalorií na 100 gramů, což znamená, že tahle okurka má asi tak 60 kalorií. Sníte 400 gramů okurky a máte 60 kalorií, anebo 50 gramů chleba a máte 100 kalorií. Salát a rajčata, 250 gramů salátu vás zasytí jako nic na světě a má asi tak 30 kalorií. 350 gramů rajčat má nějakých 70 kalorií, opět zasytí vás to hodně a kalorie jsou prakticky nulové. Další bod paleo diety je jíst hodně bílkovin. Protože nejíte moc těch sacharidů, tak je musíte nahradit nějak jinak, a to většinou tuky a bílkovinami. Takže jíte hodně masa. Zase budu srovnávat, jak už jsem předtím říkala, můžete si sníst takovýhle balíček rýže, 350 kalorií, anebo můžete sníst 350 gramů masa, mleté hovězí, která má nějaké tuky, proto je trochu kaloričtější než jiné typy masa. A 350 gramů bude mít nějakých 500 kalorií. 350 gramů masa je opravdu hodně, takže vám to stačí minimálně na 2-3 porce. Další bod je jíst hodně zeleniny a ovoce, jak už jsem ukazovala, tak zelenina není moc kalorická. Co se týče ovoce, tak ovoce má v sobě více sacharidů, více cukrů, fruktózu, ale hlavně mi neříkejte, že je špatné, když jíte jednoduché cukry jako fruktózu. Ano, pokud budete jíst nějaké tyčinky, ve kterých je zprocesovaná fruktóza, tak ano, je to špatně. Pokud ale popadnete jablko a sníte ho, tak ta fruktóza v něm je zdravá a dobrá, protože to pochází z přírody a je v kombinaci s vlákninou, která v tom jablku je v kombinaci s vodou, takže to určitě není nic špatného a není to špatný rychlý cukr. Zase porovnám kalorie, jeden banán podle mě hodně zasytí a má přibližně stejně kalorií jako tenhle chleba. Banán je relativně kalorický, ale má v sobě hodně zdravého, jako třeba draslík. Jablko je na tom lépe, pokud porovnáme tohle jablko a tenhle chleba, tak můžete sníst buď tohle jablko, anebo půlku tohohle chlebíku. Zdravé tuky. Paleo dieta se zaměřuje na zdravé tuky. Pokud budete jíst paleo, budete jíst i dost tuku. Ale tady já našlapuji velmi opatrně, tuk je více kalorický než všechno ostatní, takže bílkovina 4 kalorie, sacharid 4 kalorie a tuk 9 kalorií. Takže 50 gramů oříšku, což není moc, vám dá přibližně 300 kalorií, což je hodně, takže asi si dokážete představit, že kdybyste jedli celý den ořechy, tak se určitě nezasítíte, protože ten objem není dostatečný. Co si z palea neodnést a co je šílenost? Takže paleo mluví o tom, že stejně jako vy nejíte obiloviny,
tak ani vaše maso by nemělo být krmeno obilovinami. Takže pokud jíte krávu, tak by měla vyrůst pouze na trávě a pokud jíte kuře, tak by mělo vyrůst pouze na broukách a na trávě. To je šílenost. Není možné v České republice za normální cenu v normálním obchodě sehnat krávu, která vyrostla pouze na trávě. A ani biokráva nevyrostla pouze na trávě, protože i biokráva může být krmená bio, pšenicí a podobně. Takže myslím si, že tohle si neodnášejte. Musíte se smířit s tím, že vaše dieta nebude prostě úplně pintlich dokonalá. Druhá věc, co já osobně si neodnáším z palea, je nejíst soju a nejíst mléčné výrobky. Podle palea je soja a luštěniny špatná, protože na to špatně reaguje vaše střevo a váš organismus. Musíte uznat, že asi pokud sníte čošku, tak z toho budete prdět a to je tak trošku reakce vašeho organismu. Každopádně já věřím, že pokud je něco fermentované, tak to trošku napomůže tomu trávení a proto občas jím třeba tofu, ale na druhou stranu věřím, že soja taky není nejzdravější produkt ever, takže jím to jenom občas. A jak jsem už říkala, mléčné výrobky, to je to, co jsem si neodnesla z paleo, protože mě mléčné výrobky vyhovují a mám je ráda. Zase srovnání, 200 gramů tohodle cottage, který je ve smetaně, takže je strašně dobrý, má pouze 220 kalorií, opět najíte se z toho hodně, vydržíte sytí a zase srovnání 200 kalorií nebo dva takovéhle plátky chleba. Teď se posuneme dál a řekneme si něco o low carb. Low carb tak nějak vyplývá z paleo diety, aspoň v mém případě. Low carb česky znamená málo sacharidů, takže nízkosacharidová dieta. Proč jíst nízkosacharidově? Pro mě je to zcela jednoduchý důvod a já prostě ráda jím. Já jím ráda hodně. Vždycky to tak bylo a vždycky to tak bude. Můj žaludek prostě chce hodně jídla. Nedokáže se nikdy stáhnout tak maličko, že mu prostě stačí miniaturní porce. A proto já osobně žiju low carb. Protože mi to dovoluje, abych mohla jíst velká kvanta jídla. Proto vám ukazuju dneska to srovnání těch výrobků, protože mě osobně by tohle nezasytilo v porovnání s tímhle. Nebo v porovnání s tuňákem. 150 gramů tuňáka, 150 kalorií. K tomu přihodím obří porci salátu a jsem plná. Proto já osobně jím low carb. Proto, abych mohla jíst velká množství jídla. Pokud vám osobně naopak dělá problém jíst hodně a máte problém do sebe něco nasoukat, myslím si, že low carb možná není pro vás, a nebo je pro vás naopak dieta s hodně tuky, kdy máte opravdu hodně kalorií v malém množství jídla, protože tuky jsou kalorické, jak už jsem říkala. Další benefit low carb je krevní cukr a možnost dostat cukrovku, nebo spíš ochrana před cukrovkou. Jak všichni víte, tak kolísání krevního cukru způsobuje kolísání inzulinu a potom může vést k vytvoření rezistence na ten inzulin, takže vaše tělo si vyvine cukrovku. Pokud budete celý den existovat na nějakých koblihách, vyletí vám krevní cukr, klesne krevní cukr, potom si dáte nějakou tyčinku snickersku, vyletí, klesne, pak si dáte 300 gramů vařených těstovin a k tomu nějakou omáčku rajčatovou, která je doslazená, vyletí, klesne a tak jdeme dále a dále, pak jdete do mekáče, dáte si hambáč a k tomu shake a opět vyletí, klesne a vaše tělo takhle bude šílet třeba 2-3 roky, 10 let, pak už to nevydrží a dostane z toho cukrovku, prostě přestane ten inzulin vnímat. Nebudu to nějak vědecky rozebírat, nejsem doktor, najděte si o tom něco víc, pokud vás to zajímá, ale low carb prostě jede na tom, že váš krevní cukr je neustále tak nějak stejný, nedochází k jeho kolísání a proto jste zdravější, máte víc energie. Vaše tělo nemusí rychle vypustit nějaké hormony a inzulin a zpracovat nějaký cukr. Nemusí všechnu krev navalit do vašeho žaludku, aby něco strávilo. Prostě jste takový více fresh, nejste unavení. Často možná zažijete takový ten pocit, když se fakt nedlámnete a potom jste takový ti... Tak a teď bych spal.
Moje dieta je taková, že tohle se mi nikdy, nikdy nestává. Co je pro mě low carb? Já osobně jím přibližně 130 gramů sacharidů denně, což není úplně málo, ale není to ani moc. Ty všechny sacharidy, které jím, pochází právě ze zeleniny a z ovoce, z mléčných výrobků, kde je laktóza, což je taky typ sacharidu, a občas si dám i kousek správného pečiva, jako třeba žitný chleba, nebo proteinový chlebík, večerní chlebík, Fit den od Penamu a podobně. Někdo má problém s tím, že nejím dostatečné množství komplexních sacharidů, ale tady bych ráda podotkla, že i vláknina se považuje za zdroj komplexních sacharidů, i zelenina a ovoce se považují za zdroj komplexních sacharidů a nemusí to být pouze obiloviny. A musím říct, že já se tak cítím dobře, moje tělo nestrádá, nic mi nechybí, nechty mi nepadají, vlasy mám zdravé, pleť mám pěknou. Podle mě to nepotřebuju a nechybí mi to. Co teda ale jíst, když nechcete jíst ty sacharidy? Jak už jsem říkala, nahrazujete to bílkovinami a tuky. Takže pokud jím přibližně 2000 kalorií denně, tak k tomu dám třeba 180-170 gramů bílkovin, což není málo, ale pokud cvičíte, pokud chcete mít hodně svalů, pokud chcete prostě udržovat svoji svalovou hmotu, musíte jíst hodně bílkovin, protože pokud ty svaly natrháte, musíte je nahradit a bílkoviny jsou potřeba k tomu, aby svaly rostly a regenerovaly. Druhá věc, co používáte k nahrazení těch sacharidů, jsou tuky, jak už jsem říkala, jím přibližně 80 gramů tuku denně a nemusím se o to nijak snažit, protože ty tuky jdou pospolu s těmi bílkovinami. Jak už jsem říkala, například tohleto mleté maso, hovězí, 15% tuku, má v sobě nějaké gramy tuku, konkrétně 8 gramů tuku. Takže pokud sníte 200 gramů, šup, máte 16 gramů, ani jste se nemuseli snažit. A to tak je u každého výrobku. Opět, mléčné výrobky budou mít nějaké procento tuku. A pokud nemáte dostatek tuku, jsou tady, jak už jsem říkala, ty oříšky nebo avokádo, které budete používat k tomu, abyste je doplnili. Tohle jsou zdravé tuky a já strašně ráda mlsám oříšky, ale opravdu velmi málo, jenom takovou hrstečku, tohle je asi 10 gramů. Keto dieta. Řekneme si něco k ní, ale nebudu zabíhat do velkých podrobností. Keto dieta je založená na tom, že jíte velmi vysoké procento tuků ve své stravě a jíte hodně, hodně málo sacharidů a jíte nějaké bílkoviny. Proč já nedržím keto dietu a nebudu držet keto dietu? To, abyste jedli tak málo sacharidů, že dochází ke ketóze, je úplně šílený. To byste si nesměli dát ani jeden banán, ani jedno jabko a strašně omezovat svoji zeleninu, prostě extrémně se hlídat. Abyste měli jedli například pod 50 gramů sacharidů denně. Možná to zní jako v pohodě, ale věřte mi, že to není vůbec jednoduchý. A za druhé, podle mě to není udržitelný stav. Zase někteří vědci a průkopníci to propagují, ale podle mě to je vhodné pouze pokud chcete opravdu zhubnout třeba během 3 týdnů něco, tak jo, zkuste to na 3 týdny, ale potom se zase vraťte k něčemu normálnímu, protože tohle je fakt extrém. A druhá věc, pokud máte nějaké zdravotní potíže, nějaké psychické zdravotní potíže, tak se na ně ordinuje keto dieta. Můžete si o tom na netu najít víc. Ale já keto dietu nejím, takže nepleťte si low carb s keto dietou. Doufám, že z tohohle videa jste pochopili, proč paleo funguje, když chcete hubnout, proč funguje low carb, ale já to prostě shrnu ještě jednou. Když žijete low carb a když žijete paleo, jíte hodně proteinů, jíte hodně nesprocesovaných jídel a surovin, jíte hodně zdravého a přírodního a zároveň se vyhýbáte bílému pečivu a cukru a sladkostem a to prostě logicky vede k tomu, že budete žít lépe a pravděpodobně jednodušeji zredukujete své kalorie a zhubnete. Na závěr jedna velká, bohužel, nevýhoda tohodle typu stravování. Je to drahé, ale jakože fakt drahé. Proto doporučuji najít si produkty, opravdu hledat na trhu, najít si produkty, které jsou za tu cenu výhodné
a najít si vždycky věci v akcích a ve slevách. Můžu doporučit pořídit si velký mrazák, což jsme udělali my, a pokaždé, když vidím maso české výroby, české produkce, které je ve slevě, v akci, tak ho vezmu a naskládám ho po kilech do mrazáku a potom ho používáme. Ušetříte tak třeba 50 až 100 korun za kilo masa, což se opravdu vyplatí. Ale i tak, i když se snažíte, bude to vždycky mnohem dražší žít takovým způsobem, než kdybyste si koupili toastový chleba a nějakou marmeládu s 5% ovoce, protože vypěstovat celé obří pole nějakého obilí je prostě mnohem jednodušší, než na tom samém kousku země chovat jednu krávu. A na závěr takovej názorný příklad. Tohle to je přibližně 2000 kalorií na jednom talíři díky cukrům a sacharidům. A tady srovnání, tohle to je přibližně stejná hodnota, i trochu nižší, a tolik jídla. Takže asi názorně vidíte, obří kopice jídla, malinká porce jídla. Já vím, že tohle video bylo hrozně dlouhý, ale tak nějak se to asi nedalo zkrátit. Řekla jsem to opravdu polopatě. A doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, nezapomeňte tomu dát palec nahoru, nebo to třeba sdílet s někým, koho by to mohlo zajímat. A uvidíme se zase příště.